Nejlepším hráčem vítězného týmu v dnešním zápase byl vyhlášen kapitán Milan Tomašík. Milane, jaký to byl zápas? Tak my jsme začali poměrně dobře, neproměnili jsme pár šancí, pak se to momentum otočilo, Liberec dal dva góly a tu první třetinu vlastně výsledkově zvládnul. My jsme měli o mnoho lepší druhou třetinu, kde jsme se i prosadili a v té třetí třetině až na pár jako věcí jsme to víceméně kontrolovali, ten zápas už. Jaká je role kapitána o přestávce mezi první a druhou třetinou, když se prohrává 0-2? No, spíš jako nás je tam víc těch starších hráčů, takže to je takové jako rozdělené, není to jenom vlastně na mě. V té kabině teďka je tam i Honza Natov s náma, takže na více lidech, takže žádná jako úplně speciální role to není. Vyhráli jste sérii 4-0, pojďme ji zhodnotit, jaký byl Liberec soupeř? Tak určitě na čtvrtfinále důstojný, těžké zápasy pro nás. Včera vlastně do prodloužení klíčový zápas té série, výborně jim vlastně zachytal golman. Musím jako říct, že zřejmě odehrali nějaký svůj strop, ale bylo to dost v kvalitě, dobře bránili, takže pro nás suverénně jako těžká série už hnedka ve čtvrtfinále. Nicméně jste ji zvládli, vyhráli jste 4-0, můžete se připravovat na soupeře na semifinále. Kdo by to měl být? Tak to nevím, uvidíme. Budou tam dva soupeři a my si jednoho z nich vybereme, takže uvidíme. Asi to bude, nevím, teďka ještě jsem nad tím nepřemýšlel vlastně a uvidíme, jak se shodne kabina, trenér, potažmo prostě ti lidi a máme na to ještě čas, tak uvidíme. Gratuluji k dnešnímu vítězství, gratuluji k vítězství v sérii a přeji hodně štěstí v dalších zápasech. Díky. Hodnotit utkání bude také trenér vítězů Petr Novotný. Dobrý den, takže mám to shrnout. Bylo by nejlepší. Celý zápas nebo sérii. Zůstaňme nejdříve u dnešního zápasu. Když se podíváme na jeho průběh, první třetina patřila Liberci, vedli 2-0, vrátili jste se z kabin, zápas jste obrátili a podle mého kontrolovali zbytek průběhu zápasu. Úplně s tím nesouhlasím. Já si myslím, že dneska jsme už od první třetiny ty příležitosti měli, nehráli jsme dneska vůbec špatně. Byli jsme na to trošku líp připravení, si myslím, dneska v hlavě a víc jsme zřešili ty situace, které jsou pro Liberec složitý. A to, že jsme prohráli 2-0, to se to prostě stalo, ale dneska mám dobrý pocit celého utkání. Druhá třetina byla ve vaší režii. Co se stalo ve vaší hře? Já si myslím, že se nám nic to moc nezměnilo. My jsme proměnili ty šance, uklidnili jsme se a samozřejmě pak v odstavu 4-2-5-2 už to pro nás bylo poměrně jenom kontrolovat to utkání, což se podařilo. Ale vlastně ty zápasy se moc nelišily. My prostě jsme se v té sérii hrozně na ty goly nadřeli. Nepřišlo to sklidnění na tom míčku, v těch šancích, v tom útočném pásmu. Prostě tam nepřišlo a proto byly ty koncovky takhle napjatý. Ale na druhou stranu je potřeba určitě říct, že Liberec předvedl velmi vyspělý defenzivní výkon a to, že má velmi kreativní hráče v útoku, jsme věděli, ale to, jak to zvládli do defenzivy, popravdě jsem to nečekal. Po utkání v Mladé Boleslavi jste Liberec chválil, smekl jste před nima dokonce. Bylo to stejné i v libereckých zápasech? Jo, pro mě to vlastně, tohle bylo asi jako největší překvapení. Myslel jsem, že budeme v útočním pásmu víc dominovat, že budeme víc vyhrávat souboje. Možná, že i fyzicky budeme mít trošku navrch ve třetích třetinách, ale úplně se to nepotvrdilo. A Liberec odehrál výborný čtvrtfinále, v každém zápase sahal po bodu a já jsem rád, že ta volba, to, jakou jsme udělali, že to vlastně přineslo i diváky na tribuny, tak vlastně v Boleslavi, tak tady výborná atmosféra. Takže pro nás samozřejmě je skvělý, že postupujeme. Ale myslím si, že celkově ta série byla vydařená. Ptal jsem se Milana Tomašíka, koho by chtěl v semifinále. Máte nějaký tip? No, tak samozřejmě ty čtvrtfinále nejsou ještě dohraný, takže vlastně nevíme, jaký dvojice nebo jaký týmy tam budou, ale zatím se to jeví poměrně jasně a my samozřejmě nějaký tip máme, ale zbytečný ho asi dneska prozrazovat. Za diváky, za všechny, kteří byli v halách, děkuji za skvělou sérii, kterou jste vyhráli 4-0 a postoupili jste. Myslím, že ani Liberec nezanechal špatný dojem, takže ještě jednou moc děkuji a přeji hodně štěstí v dalších zápasech. My taky děkujeme za fair sérii a všem divákům, kteří si našli do hal cestu jak nám, tak do Liberce.
přeji hodně štěstí. Naschledanou.